Dobrý den, moje přednáška se jmenuje Léčba hepatitidy C v roce 2020. Hepatitida C je onemocnění mladé, virus byl objevený v roce 1989 a dříve se jí říkalo non A, non B hepatitida. Zásadním milníkem v diagnostice a léčbě HCV infekce byl rok 1992, kdy se začaly testovat anti-HCV protilátky u dárců krve, čímž došlo k významnému snížení přenosu právě podáním krevní transfuze, infikované krevní transfuze. Hepatitida C je zrádná v tom, že její příznaky mohou být velice nespecifické, velmi mírné až do doby závažného jaterního poškození. Virus hepatitidy C je RNA virus, takže ta infekce po úspěšné léčbě je kompletně eradikovaná a po úspěšném vyléčení je pacient úplně zdravý. To uzdravení nazýváme dosažením setrvalé virologické odpovědi a znamená to, že ta infekce byla eradikována a je definováno jako dosažení negativní HCV RNA 12 a nebo 24 týdnů po ukončení léčby. Na tomto obrázku již vidíte rizikové faktory přenosu HCV infekce. V dřívější době, než se začaly testovat anti-HCV protilátky, tak to bylo podání transfúze nebo orgánová transplantace před tím rokem 1992. V současné době se nejvíce našich pacientů, kteří k nám přichází, tak je infikováno nitrožilní aplikací drog tím, že sdílejí injekční instrumentárium se svými kamarády. Vertikální přenos z matky na dítě je málo častý, k infekci při porodu dojde asi ve 3% případů. Rizikoví byli pacienti pravidelně dializovaní, pacienti, kteří jsou sexuálně promiskuitní, mají infekci častěji a rizikovým faktorem je také tetování, které není děláno za sterilních podmínek v akreditovaných salonech. Riziko HCV infekce je významně různé podle sociálních skupin. Tohle jsou data z Ameriky. Americká populace prevalence je asi 2% a vidíte, že pacienti, kteří jsou závažně mentálně nemocní, tak jsou infikováni až v 19% případů. Uvězněné osoby a až bezdomovci více než třetina má HCV infekci. A samozřejmě nejhůř jsou na tom osoby, které nitrožilně užívají drogy. Pokud je užívají více než 10 let, tak mají šanci akvizice HCV infekce více než 90%. Tohle už jsou faktory, které ovlivňují přirozený průběh HCV infekce. Ta akutní infekce má většinou pramálo příznaků a nepřijde se na ní. Nicméně v té akutní fázi až 30% pacientů je schopno spontánní eliminace viru, zejména u těch, kteří jsou mladí, a častější je spontánní eliminace také u žen. Nicméně 70% případů přejde do chronického stádia, když je ta spontánní eliminace naprosto vzácná a poté 20 až 30% nemocných po 20 až 30 letech trvání choroby dospějí do stádia jaterní cirhózy a komplikací, které z toho vyplývají. Zhruba 80% těch nemocných progreduje pomalu a nikdy se jaterní cirhózy nedočkají. Nicméně problém je v tom, že nedokážeme úplně přesně říct, kteří to budou. Ti, kteří mají progresy rychlejší, tak to jsou pacienti, kteří hepatitidě C konzumují velké množství alkoholu a kteří zároveň trpí jaterní steatózou, to znamená stučením jater, ať již na podkladě diabetu či obezity. Co z hepatitidy C vyplyne v tom dlouhodobém průběhu? Ti pacienti, kteří mají jaterní cirhózu, tak samozřejmě mohou zemřít na chronické jaterní selhání a hepatocelulární karcinom. To riziko hepatocelulárního karcinomu u hepatitidy C je vysoké. Tady vidíte ti, kteří byli vyléčeni, tak měli jaterní cirhózu, tak po 8 letech po tom úspěšném vyléčení měli riziko hepatocelulárního karcinomu větší než 8%. Ti, kteří měli pouze přemosťující fibrózu, tak riziko HCC měli stále 1,8% po 8 letech, takže to riziko i u těch úspěšně vyléčených pacientů stále trvá a je potřeba je zahrnout do programu screeningu hepatocelulárního karcinomu.
Hepatitida C je onemocnění, které způsobuje takzvané extrahepatální manifestace, že to není jenom onemocnění, které postihuje játra, nicméně může si vybrat téměř jakýkoliv orgán, na který se zaměří. Nejčastějším tím extrahepatálním projevem je smíšená kryoglobulinémie a souvislost s HCV infekcí je určitě považována za prokázanou i u membranoproliferativní glomerulonefritidy, leukocytoplastické vaskulitidy, lymfoproliferativních onemocnění, jako je například bebuněční lymfom, Sjögrenův a Sicka syndrom. Souvislost je dána u lichenu a porfíria kutánea tarda. Takže ti pacienti mohou přijít s úplně jinou věcí do naší ordinace, než je jenom elevace jaterních testů. Mohou přijít například s nefrotickým syndromem. Tady už máte takový typický příklad membranoproliferativní glomerulonefritidy při kryoglobulinémie, při HCV infekci. Na těch obrázcích potom vidíte, jak hepatitida C, ty imunokomplexy se ukládají v glomeruloch. Tady vidíte právě uložené imunokomplexy. Je to světelná mikroskopie v lumen té kapiláry. Tohle to už je obrázek z elektronové mikroskopie, který tu diagnózu potvrdí. Tohle je pacient potom s leukocytoplastickou vaskulitidou, který své vaskulitické projevy měl řadu let, nicméně stále to bylo přičítáno alergii na jeho antihypertenziva, ale když právě přišel s nefrotickým syndromem, tak jsme zjistili, že má nejenom postižení ledvin, ale i postižení kůže při HCV infekci. Diagnostika hepatitidy C je velice jednoduchá, dělá se z krve. Základním biochemickým vyšetřením velmi často, ale ne vždy, odhalíme zvýšené hodnoty jaterních testů, to znamená zejména vyšší aktivitu ALT, ale nesmíme se nechat mýlit, zhruba polovina zejména těch mladých pacientů má hodnotu ALT na horní hranici normy nebo dokonce úplně normální. Screeningovým vyšetřením jsou potom anti-HCV protilátky a abychom řekli, že pacient opravdu má či nemá hepatitidu C, tak musíme provést přímý průkaz viru metodou PCR a to je vyšetření HCV RNA. K dokonalé diagnóze potom patří i vyšetření genotypu. Těch genotypů je těch typických 6. U nás v naší zemi v České republice je nejčastější genotyp 1B a genotyp 3A. Ten genotyp 1B je rozšířen zejména mezi těmi pacienty, kteří byli infikováni krevní transfuzí. Genotyp 3A je typický právě pro vnitrožilní uživatelé drog. V tom prvním kontaktu ten klient je velmi často otestován takzvaným rychlotestem, kde se právě detekují anti-HCV protilátky. Na tom levém obrázku vidíte rychlotest na kapilární krev, kdy se do toho políčka dá kapka krve, kterou odebereme lancetou a během několika málo minut vidíme výsledek testu. Pokud se někdo odběru krve z prstu bojí, může si nechat provést krev, test ze slin, který funguje na stejném principu detekce anti-HCV protilátek. Ty testy jsou velice spolehlivé, že v případě, že ten test vyjde pozitivní, máme právo pacienta odeslat rovnou do centra k léčbě HCV, kde bude diagnóza stanovena. My v našem centru máme přístroj, který diagnostikuje a dělá ten rychlotest HCV RNA během 1 hodiny. Ten přístroj se jmenuje GeneXpert a je naprosto dokonalé to, že pacient přijde, my ho píchneme do prstu, odebereme krev, napipetujeme ji do kartridže a za hodinu ten pacient ví, jak na tom je a odchází obvykle již s krabičkou léků a nemusí se prodlužovat to čekání na léčbu a pacient přijde a odejde s kompletní diagnózou. Vyšetření genotypu v současné době je téměř nikdy není nezbytné, protože ve většině případů užíváme k léčbě tzv. Pangenotypální léky. Ten vývoj léčby hepatitidy C byl naprosto revoluční v posledních letech. V 90. letech, kdy se léčilo interferonem, se vyléčilo méně než 90% pacientů. Následovalo přidání ribavirínu, zavedení pegylovaného interferonu v roce 2001. Nicméně vidíte, že ta účinnost léčby byla stále velice a velice nízká, což vedlo k té mitizaci hepatitidy C jako nevyléčitelné choroby. A v současné době vyléčíme téměř 100% nemocných pomocí krátké léčby
přímo působícími antivirotiky. Kdo má být v současné době léčený? Léčení mají být podle současných doporučení všichni pacienti s HCV infekcí, kteří se léčit chtějí a nemají jednoznačnou kontraindikaci, a zejména mají být léčeny osoby s vysokým rizikem přenosu infekce na ostatní dosud zdravou populaci. Cílem té léčby je prevence, progrese jaterní choroby a komplikací, které z ní vyplývají, to znamená jaterní cirhóza, jaterní selhání a hepatocelulární karcinom. A samozřejmě strašně důležité je odstranění stigmatu, které je s hepatitidou C spojené. Léčba je možná díky přímo působícím antivirotikům, které mají téměř 100% účinnost, dávkování jednoduché, jednou denně, nemají téměř žádné nežádoucí účinky, nemají téměř žádné nežádoucí lékové interakce. Léčba je krátká, fixní, ideálně 8-týdenní. Léky fungují na všechny genotypy, nehrozí riziko vzniku rezistence. A díky tomu, že ta léčba je takhle účinná, tak můžeme říct, že ta cena v dnešní době už je oproti minulým rokům rozumná. Tady vidíte přímo působící antivirotika, která od roku 2011 byla uvedena na trh, a vidíte, že některé dokonce byly opět z trhu staženy pro nízkou účinnost a vysoké nežádoucí účinky. Nicméně v současné době používáme obvykle kombinaci jednotlivých skupin přímo působících antivirotik. Na prvním místě dokážeme do replikace viru zasáhnout inhibicí serínové proteázy viru, to jsou ty léky, které končí na vir, grazoprevir, voxlaprevir, glecaprevir. Na druhém místě ta další skupina jsou takzvané NS5A inhibitory, z nich nejčastěji užíváme velpatazvir, elbazvir a fibrentazvir. A další skupinou jsou takzvané NS5B inhibitory, to jsou inhibitory RNA, dependentní RNA polymeráze viru, která má za následek prodlužování toho řetězce virové RNA, že v okamžiku, kdy tenhle enzym zablokujeme, dojde k tomu, že ten řetězec virové RNA se přestane prodlužovat a replikace viru končí. Spojením dvou nebo tří různých těch molekul dosáhneme téměř 100% účinnosti v léčbě. Tady už vidíte, jaká je účinnost těch jednotlivých léků. Tohle je analýza účinnosti kombinace glecapreviru a fibrentazviru, to jsou 3 tablety, jednou denně, doba léčby obvykle 8, v některých případech v současné době 12 týdnů, a vidíte, že ta setrvalá virologická odpověď se opravdu dosáhne téměř u všech pacientů, kteří do léčby nastoupí a léčbu dokončí. Tohle je studie na jiný lék, kombinaci sofosbuviru a velpatazviru. A zase ten graf ukazuje setrvalou virologickou odpověď podle genotypu viru. Není tam téměř vůbec žádný rozdíl a téměř 100% pacientů se vyléčí jednou tabletou, jednou denně, která se užívá po dobu 12 týdnů. Kam můžeme pacienta k léčbě odeslat? Odesíláme je do center, která se na léčbu hepatitidy C přímo působícími antivirotiky specializují. Těch center je v současné době 20, najdeme je na webu České hepatologické společnosti. A důležité je říct to, že jsou to centra, která jsou při infekčních nebo gastroenterologických klinikách, a nikdy ta centra nenabídnou pacientovi interferon. Vždycky tu léčbu zahajuje přímo působícími antivirotiky. Ti pacienti k nám přicházejí obvykle od ambulantních specialistů, gastroenterologů, infektologů, internistů, velmi často nefrologů. Velmi často jsme léčili pacienty dializované, kteří se připravovali k transplantaci ledviny. Pacienty posílají také rovnou praktický lékaři, pokud zjistí elevaci jaterních testů a screenují anti-HCV protilátky. Velmi často pacienty posílají adiktologické ambulance, psychiatrické léčebny, ale v současné době i nízkoprahové terénní služby, které se starají o drogově závislé. Pacienti přicházejí i z terapeutických komunit, kde se v průběhu té resocializace také léčí hepatitida C. Mnoho nemocných v dnešní době přijde bez doporučení lékaře, protože se nás najdou na internetu, na doporučení svého úspěšně vyléčeného kamaráda, nebo pokud někoho, kdo se již objedná, doprovází, a to jeho epidemiologické riziko je stejné jako to jeho
je to u toho jeho kamaráda, tak ho také otestujeme z důvodu toho, aby se například léčil spolu pár, který spolu žije. Hepatitida C je opředena spoustou mýtů o neúčinnosti a svízelném diagnostickém postupu. Na prvním místě samozřejmě to bylo provedení jaterní biopsie, a to už v současné době neděláme téměř nikdy. Biopsie byla nahrazena provedením transientní elastografie, takzvaného fibroskenu. Fibrosken se provádí v ambulanci, je to vyšetření zcela neinvazivní a je hotové během jedné minuty, můžeme ho opakovat a hned při té první kontrole můžeme provést fibrosken a říct si pacientovi, jak pokročilé je jeho jaterní onemocnění. To provedení elastografie je důležité, abychom věděli, kdo z těch nemocných je tak pokročilý, že má těžkou fibrózu nebo cirhózu a má být i po úspěšné léčbě zařazen do screeningového programu pro hepatocelulární karcinom. Tady vidíte ten přístroj, dvě sondy, M pro pacienty normální, XL pro pacienty obézní. Sonda se přiloží ke kůži pacienta, vydá se vibrace, ta vlna běží jaterní tkání a podle toho, jak rychle se tou jaterní tkání šíří, dokáže ten přístroj vyhodnotit tuhost jater v kilopaskale. Skvělé je opravdu, že to vyšetření je rychlé, bezbolestné a může se opakovat. Ten další mýtus, který naši pacienti znají a proč se nás bojí a proč do léčby nechtějí jít, je to, že se bojí, že jim dáme interferon. Pegylovaný interferon a celkově interferon alfa byl v léčbě hepatitidy C používán více než 20 let a zcela zásadní byly jeho nežádoucí účinky, chřipkové příznaky, riziko infekce, depresivní ladění a to, co zejména bylo naprosto dramatické, byla jeho nízká účinnost, ze které vyplývá potom ta pověra, že hepatitida C je neléčitelná nemoc. V okamžiku, kdy jsme pacienta začala léčit interferonem, tak měl tolik starostí, že jeho hepatitida C v tu chvíli začala být naprosto malicherním onemocněním. Interferon v současné době nedáváme. Všichni pacienti jsou léčeni perorálními režimy. Od roku 2017 opravdu úplně všichni. Léčba je krátká, 8 nebo 12 týdnů a nemocný užívá 3 nebo 1 tabletu v jedné denní dávce. Mnoho těch pacientů, kteří k nám v dnešní době přicházejí, tak mají anamnézu, užívání drog, ať už anamnézu nebo stále nějaké drogy užívají. Ten mýtus je takový, že tihle nemocní se vlastně nedají léčit, protože s nimi není žádná spolupráce. Tím jediným problémem je ta dosažitelnost. Tihle nemocní jsou extrémně vysoce rizikovou skupinou stran přenosu infekce, takže jejich léčba je pro celou společnost důležitá, protože se sníží to riziko přenosu na zdravé jedince. Všichni ti, co se o drogově závislé klienty starají, tak vědí, že toho pacienta mají poslat rovnou do centra, pokud mu vyjde pozitivní test, které poskytuje léčbu přímo působícími antivirotiky. Je takzvaně user-friendly a o ty drogově závislé klienty se dokáže postarat tak, aby se v tom systému lékařské péče nestihli ztratit. Kontraindikací léčby je velice málo. Těhotenství, kojení, neochota k léčbě nebo neschopnost pravidelného užívání medikace a nemožnost nebo neochota toho klienta přijít na plánované léčby do centra, kde je léčba vedena. Kontraindikací, která je ale řešitelná, mohou být potenciální lékové interakce, to znamená užívání zakázané medikace, která vede k zásadnímu snížení účinnosti těch antivirotik. Těmi léky, které jsou obtížné, není naštěstí moc, jsou například karbamazepin, fenytoin, amiodaron, některé statiny a antihypertenziva. Naštěstí máme pomocníka, je to tzv. Liverpoolská databáze lékových interakcí, kam zadáme léky, které pacient užívá na hepatitidu C. Do druhého sloupečku zadáme ty léky, které užívá na svou interní nebo psychiatrickou komorbiditu a ta databáze nám spočte lékové interakce, řekne nám, jaké léky smíme a jaké léky nesmíme použít, aby to bylo pro pacienta bezpečné. My se snažíme již mnoho měsíců aplikovat model péče test and treat, to znamená pacient přijde a co nejrychleji dostává protivirovou léčbu. Odebíráme mu krev k vyšetření jaterních testů a ostatních základních biochemických a laboratorních vyšetření.
provedeme vyšetření HCV RNA metodou PCR tím přístrojem GeneXpert, jak už jsem ukázala. Vyšetří klienta lékař, provedeme mu elastografii, eventuálně ultrazvuk břicha, pokud ta vyšetření ještě neměl. Probereme s ním výsledky, konzultujeme možnosti léčby, jestli chce užívat jednu tabletu kratší dobu nebo jednu tabletu delší dobu nebo tři tablety kratší dobu, vydáme mu léky. Je to jednoduché a zcela zásadní a jediné je to, aby se ten klient do toho centra dostal, potom už všechno běží samo a účinnost léčby je opravdu téměř 100%. Co říci závěrem? V současné době hepatitida C není žádné tabu, ale jednoduše léčitelná a zcela vyléčitelná infekce. Bezinterferonové režimy představují základní změnu terapeutických možností hepatitidy C, zejména u těch pacientů, kteří mají pokročilé jaterní onemocnění, dekompenzovanou jaterní cirózu, jsou po orgánových transplantacích, či mají extrahepatální manifestace HCV, či komorbidity. A zásadní je osvěta a screening, ale pro ty pacienty, které už jsme diagnostikovali, je extrémně důležitá rychlé poskytnutí péče a její návaznost na tu diagnózu v terénu. Tohle je naše internetová stránka, kde se klienti dozví nejen to, jak k nám, ale co léčba hepatitidy C obnáší a mohou se rovnou objednat. Děkuji za pozornost.